Ať už se vám to líbí nebo ne, blíží se opět období adventu a svátků vánočních. Proto se na tuto dobu chystáme i my se Špacírem. Rádi bychom vám tentokrát představili málo známý keramický betlém, který rozhodně patří mezi nádherná umělecká díla. Jeho autorem je magistr František Juračka. Pro stavbu betlému si vybral keramickou hlínu a své dílo započal v roce 1993. V té době vůbec netušil, kolik let této tvorbě nakonec bude muset obětovat. Původně měl být Juračkův betlém jen statickou kompozicí známých betlémských figur, ale v průběhu tvorby přicházely náměty a úpravy pro složité ústrojí pohánějící jednotlivé části postav a zvířat. A tak nakonec vzniklo nádherné pohyblivé dílo, které nemá ani ve světovém měřítku obdoby. František Juračka mu věnoval několik let svého života, tisíce hodin práce, mnohdy až 18 hodin denně. I tak trvala stavba celé 4 roky. Pan František Juračka pochází z východočeského města Holice a již od dětství se zajímal o uměleckou tvorbu. Jeho životní profesí se stala práce s keramikou. V současné době František Juračka žije stále v Holicích, kde má svůj skromný ateliér a vytváří umělecká díla, která získala i v zahraničí řadu uznání a jsou zastoupena v soukromých sbírkách po celém světě. Betlém je vyroben z pyrostatu, tedy zvláštního druhu hmoty, kterou bychom mohli umístit mezi porcelán a keramickou hlínu. Měří na délku 265 cm a je vysoký rovné 2 metry. Jeho součástí je 220 figurek, z nichž více jak 60 je pohyblivých. Juračkův betlém obsahuje také 20 velkých stromů a 45 keřů mezi figurkami, k tomu sloupy, domy, paláce a schodiště. Celkově více jak 1000 keramických dílů, které osvětluje 70 světel. A ještě třešnička na dortu. Betlém je ozdoben 400 gramy 12-karátového zlata. Betlém má 3 nezávislé programy, které se zapínají otáčením keramických beránků. Buď jen svítí, nebo svítí a všechny figury jsou v pohybu, a nebo se spustí komponované představení, které začíná i končí zvonkohrou a během 10 původních českých koled představí jednotlivé biblické výjevy. Ústrojí a celý pohon betlému je výhradně mechanický, bez časovacích spínačů či počítačů. Podle slov pana Juračky se do současné doby nepodařilo najít ve světě žádný ani jen podobný betlém a rozhodně se vyplatí ho vidět na vlastní oči. My se Špacírem jsme Juračku v betlém navštívili v Ambrožově ulici v Hradci Králové.